Krásné ráno do studia a samozřejmě i vám, televizním divákům. My jsme se s naším štábem vyrazili podívat do výroby malé textilní firmy Goldbee, která vznikla a působí v Brně. Co jsme tu zatím zjistili, je to, že veškerý ten sortiment vzniká právě v České republice a že se tato společnost snaží o udržitelnou a etickou výrobu, tedy řekněme býti součástí řešení a nikoliv problému pro naší planetu. Ostatně, jak to v praxi vypadá a jak se o to snaží, tak na to se teď budu ptát zakladatele firmy a jejího majitele Jana Kočaře. Honzo, krásné dobré ráno i vám. K vašemu outfitu se určitě dostaneme. Teď mi řekněte, jak to v praxi ta vaše výroba tedy vypadá. No jde o to, že snažíme se nakupovat hlavně v rámci České republiky veškerý dodavatelský nebo subdodavatelský dodávky a tím být víc přitažlivý. Co tady všechno vlastně vyrábíte? Jaký ten sortiment tady vaši zákazníci najdou? Děláme legíny, děláme plavky, snažíme se i o nějaký crop topy a budeme se snažit dělat i menstruační kalhotky. Uh-huh. A kolik třeba tady pracuje švadlenek, kolik zaměstnanců máte, odkud třeba pocházejí, jsou to všechno Brňáci nebo Češi? No máme tady teďka už asi 20 lidí. A máme tady tak 60% Češek a zhruba 40% Ukrajinek. A co se týče těch látek, tak vy jste říkal, že se všechny snažíte schánět v České republice. Není to trošku složité v dnešní době? Třeba slyšela jsem, že nějaké látky máte i z Itálie. Určitě, bohužel v České republice se dneska toho už vyrábí málo a málo, ale pár dodavatelů máme a zbytek právě necháváme vyrábět přímo v Itálii. Vy máte velmi specifické sociální sítě. Když jsem se na ně dívala, tak rozhodně tam tomu jako nechybí odvaha a vtip, což ostatně můžeme vidět i na vašem outfitu. Tak jak to děláte vlastně, že jste na těch sociálních sítích takový, řekněme, uvolnění, prostě jiný, netypičtí? Nevím, asi se to snažíme dělat upřímně. A lidi to berou. Jaký ten druh humoru tam vlastně zákazníci a sledující najdou? My máme rádi hlavně ten černý, takže rasismus a různé urážky, ale většinou urážíme právě sami sebe, protože máme vlastně i kolegu, který je Vietnamec, a i vlastně kolegu, který je černoch, případně vlastně teďka kamošku, která sama natáčí, která má nanismus, takže malinkata, a vlastně se navzájem si ze sebe děláme srandu. A to je takový gro toho našeho marketingu. Prozraďte mi, proč na sobě máte tady tyto plavky. Odkazuje to právě na tu kampaň, která tehdy zbořila ty sociální sítě. O čem tam to bylo ta kampaň? Určitě to my máme, že vlastně teďka právě budeme fotit ještě jednou, ještě s novým kolegou. A ten feedback je jednoduchý a to je vlastně vzkaz pro ženy, že když to sedí chlapům, tak to budeš sedět každé ženě, ať je jakýchkoliv tvarů nebo rozměrů. Čím se odlišujete třeba od ostatních textilních firm? Co tady děláte jinak a pro koho všechno jsou ty vaše produkty, ty kousky vlastně určené? My se snažíme zákazníkům hlavně naslouchat, takže my posloucháme feedbacky v komentářích nebo u našich zákazníků, nebo když nám jenom napíšou na Facebooku a vytváříme ty výrobky přímo pro ně. Takže když nám někdo řekne třeba, že na něho není velikost, tak my vyrobíme velikosti na něho. Když řekne, že chce nějaký plavky pro speciálně velký prsa, který teďka holky vyrábí, který jsou určený pro H a větší, tak to prostě uděláme střihy a vyrobíme to. A zákazníci tohle ohodnocují. A zároveň vlastně s kamarádkou, která má nanismus, o které jsem už mluvil, tak pro ně je obrovský problém sehnat jakýkoliv oblečení. Oni většinou nakupují v dětským a dospělý člověk nechce nosit legíny s koníčkama nebo se třpitkama, tak jsme vlastně začali vyrábět i legíny přímo pro lidi s nanismem nebo pro ženy s nanismem. A určitě tuto kolekci budeme rozšiřovat dál. Takže tady se zkrátka obleče v podstatě žena jakékoliv velikosti, jakýkoliv rozměru. Téměř ano, a pokud ne, tak nám napíše a my to vyrobíme. Jak to vlastně tehdy vzniklo? Protože vy nepůsobíte na tom trhu úplně dlouho. Jak to tehdy vzniklo založit si textilní firmu? My jsme to založili v covidu, když v první vlně covidu, když se změnil trh, a začali jsme šít roušky a
ta výroba jako taková nám těch roušek přišla hrozně jednoduchá, což byla. A tak nějak jsme začali předpokládat, že to je jednoduchý úplně všechno. Tak jsme to začali dělat a už nebylo cesty zpět. Je to tak jednoduchý, jak se to zdálo ze začátku? Není, kdo bych to věděl, tak jsem to neudělal. Já vám moc poděkuji za rozhovor, bylo to příjemné, bylo to inspirativní a vám, milí diváci, řeknu, že my se teď vydáme samozřejmě dál zkoumat, co tady všechno mají, jak to tady probíhá a vy se o tom určitě dozvíte a uvidíte to v dalším vysílání tady na CNN Prima News.